Hosté a příznivci Sokola. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na dnešní akademii, kterou jsme pro vás připravili u příležitosti stého výročí vzniku Československé republiky a největšího svátku všech Sokolů 16. všesokolského sletu a popřála vám příjemné zážitky. To jste vy, pro pána krále. Kladím se vám velice. Račte stoupit, račte dál, dobrá města Sportice. Všichni denně o své zdraví pečují. Jak? No především a hlavně všichni pilně sportují. Kluci si tu tuží svaly a holčičky jak by snad. Že byste se podívali? Prosím. Pojďte třeba hned. Jak jste si přečetli na plakátech, uvidíte nejen části skladeb ze sletu z let 1994 a 2018, ale také ukázky náplně cvičebních hodin jednotlivých oddílů. Jako první vystoupí se skladbou Tak čau 6 cvičenců. Skladba byla předvedena na 12. českokolském sletu na Velkém strahovském stadionu v roce 1994 a byla určena pro starší žáky a dorost. Na ně naváže skladba Věrné gardy s názvem Ta naše písnička česká, kterou Věrná garda cvičila na stadionu Evžena Rošického v roce 2006. Jako třetí vystoupí 12 dívek se skladbou pro mladší žákyně z roku 2000 a budou cvičit na písničky Jaroslava Uhlíře. Raz, dva, tři, čtyři, dva, dva, tři, čtyři, tři, dva, tři, čtyři, čtyři, dva, tři, čtyři, pět, dva, tři, čtyři, šest, dva, tři, čtyři, sedm, dva, tři, čtyři, osm, dva, tři, čtyři. Jestli nám zavíjí,
Sokolu, není to jediná náplň cvičení. Nejmenší cvičenci doprovodu svých rodičů rozvíjí svou obratnost a zdatnost pod vedením Míši Langerové. Uvidíte je ve skladbičce Kabely a dráky. Držte jim pěsti, až se jim vystoupení podaří. Kabely a dráty jsou hlavně pro táty, tátové to s nimi umí, děti jim však nerozumí. Kabely a dráty jsou hlavně pro táty, je v nich totiž napětí nebezpečné pro děti. U televize černé haty máme, jsou to dráty zakotané, v tom se my vyznáme. Jedovatý had je jako ten rád, had tě může pokousat a drát ti rádu dát. Kabely a dráty jsou hlavně pro páty, tátové to s nimi umí, děti jim však nerozumí. Kabely a dráty jsou hlavně pro táty, je v nich totiž napětí nebezpečné pro děti. V kuchyni je také paní elektrika, opatrně děti, i babička říká, mikrovlnka spadá, varná konvice, vaše ruce mohou, jsem tam jen do lednice. Kabely a dráty jsou hlavně pro táty, tátové to s nimi umí, děti jim však nerozumí. Kabely a dráty jsou hlavně pro táty, je v nich totiž napětí nebezpečné pro děti. Se perou, když se potkají v
Nejdříve vystoupí mladší žákyně se skladbou Rozkvetlá louka. Dále ženy se skladbou To všechno přines čas. Obě skladby se cvičily na 14. Šesokolském sletu v roce 2006. Na ně naváže ukázka skladby Jonatan z roku 2012. V letošním roce se konal v Praze 16. Šesokolský slet. 18 cvičenek vystoupilo v pražském Edenu se skladbou Cesta. Uvidíme část skladby upravené choreografií pro jeviště. Thank you.
domů a tak štykám jako hrom, ať je poček milion.
cvičenci naši jednotku reprezentují na závodech sokolské všestranosti a na jeden z nich si vybojoval tuto přeborníka župy. Jednou z disciplín gymnastického čtyřboje je přeskok. Na závodech se skáče přes kozu, bednu či koně. Mezi našimi cvičenci je přeskok velmi oblíben. Následovat bude vystoupení našich nejmladších gymnastek, které vám předvedou cvičení na lavičce a žiněnkách. Mnohé z nich začaly cvičit v září. Jejich tréninky zaměřujeme na posilování, protahování a správné držení těla.
Za sestavou je schováno mnoho úsilí a hodin tréninku. Thank you.
Thank you.
všechny pokus snad. Já teď jezdím stánem do ní a dělám to rád. Pod oknem mi voní stáje, když jdu večer spát. A tak jsem skoro cowboy, co víc bych si upřál. Loučíme se s vámi. Velké díky patří sestrám Maruště Hartošové, Věřce Vídeňské za přípravy a organizaci celé Sokolovské akademie. Přijít s námi zacvičit a nebo se k nám může přidat. Tak nás to strašně potěší.